první závod mistrovství České republiky na druhém programu kategorie Hejku 1. Největší favorité v první a na druhé řadě, pokud se podíváme. Starší žáci a tady vidíte ty desítky závodníků, kteří mají osmé pozice. Ze začátku se samozřejmě nejjednodušší to mají vidět na Alexandru. Se podaří start starším žákům od startovní čísel 751 do startovní čísel 732. Závodníc a 37 bajkery. Pane, jsem se vám to zvedl, že? Už jsem si říkal, musí dát bahaj. To znamená, že to bude trvat dlouho a starší žáky tady a poprvé dodávám. Stejně je to opět poslušíte, jakým způsobem to tady burcuje, protože každý má své favority. To je důležité, aby zároveň... Thank you.
A právě teď odstartoval závod a pěti kol mistrovství České republiky kategorie juniorů 17-18 let. Je to tady bez jakéhokoliv kontaktu a to je hodně dobře, ne jako v minulé kategorii. Milé dámy, gratulujeme a přejeme hodně sil i v dalších závodech přípravy a v další sezóně. Zůstáváme ve stejné věkové kategorii, dostáváme se ale mezi žáky jedna, tedy žáky mladší, velký souboj a pro letošní rok třetí místo Ondřej Novotný, Dukla Praha. Druhé místo, stříbrná medaile, Filip Samec, Bike Clinic European. Mladší se v letošním roce stává biker SP Call Specialized Ondřej Šilhavý. Tři nejlepší mladší žáci a zároveň opět Petr Malek, který bude předávat také dres novopečenému mistru České republiky. Přichází také magistr Pavel Sázavský, který nejenem, že je členem sportovní komise a zastupitelem města Brna, ale zároveň opravdu tím pravým duchovním otcem toho, aby tady byla trať pro cross-country horský kola. Nebýt jeho, tak abychom se tady těžko setkávali. Takže ještě jednou velký dík muži, kteří teď předává také zlatou medaili tomu nejlepšímu mladšímu žákovi, stejně jako Luboš Vidlák. Tohle to jsou tři nejlepší mladší žáci. Ondřej Novotný, Filip Samec a Ondřej Šilhavý. Stupně vítězů teď budou patřit nejúspěšnějším starším žákyním, tedy kategorie žákyně 2. Bronzová medaile pro rok 2017 a Nela Viktorová, Liko klub Prachatice. Stříbrnou medaile v tom dramatickém záběru vybojovala Kristýna Zemanová, Top Forex, Lapu Pro Cycling Team. A zlatou medailistkou mistrovství České republiky se stává bajkerka Adastra Sokol Velkeš, Aneta Novotná. Tak jak to má být na vrcholných akcích, dres, také medaile a Viktorová, Kristýna Zemanová, Aneta Novotná. Kategorie starších žáků, první, druhé a třetí místo v té neuvěřitelné konkurenci, která byla skutečně nesmírně nabitá. Bronzová medaile a Václav Beverka, KC Kooperativa Jablonec nad Nisou. Druhé místo a stříbrnou medaili vybojoval z republiky kategorie starších žáků pro rok 2017 se stává biker Čech cyklotým Tábor Matyáš Fiala. Matěj Stránský, Matyáš Fiala. Skvělá práce pro tuto trojici a my se teď dostáváme mezi experty. Ne tentokrát na mistrovství České republiky, ale na závěrečný díl českého poháru. Mezi experty vyhlašujeme jako tradičně pět nejlepších závodníků. Pojďme tedy teď jen těsně podstupně vítězů. Na pátém místě Roman Kubica, MS Bike Academy Racing. Čtvrté místo a Petr Adámek, Apache Loco Trutnov. A teď už také stupně vítězů pro kategorii expert. Třetí místo Tomáš Fláma, TS Bohemia Cross Racing Team.
Druhé místo v závěrečném závodě českého poháru vybojoval biker Superior MTB týmu Michal Kozel. Letos skvělá sezóna a nejinak tomu bylo i v dnešním závodě, protože vítězem se stává za KC Kutná Hora Jakub Kavalír. Roman Kubica, Petr Adámek, Tomáš Fláma, Michal Kozel a vítěz Jakub Kavalír. Vracíme se zpátky na mistrovství České republiky, opět mezi tři nejlepší v tuto chvíli kategorie Masters. Kategorie Masters, bronzová medaile pro letošní rok a Jiří Chyba, Nutren Specialized Racing. Velmi nabitý letošní rok, stříbrná medaile a biker 11 Mercedes Mitas Ondřej Zelený. A vítězem letošního českého šampionátu mezi mástry se stává za Velocentrum Stratos Auto Tomáš Brendl. A už také s Tomášem Brendlem, Jiří Chyba a Ondřej Zelený. To jsou pánové, kteří gratuloval před nejlepším mástrům. Jiří Chyba, Ondřej Zelený, Tomáš Brendl. Z pravé strany z pohledu stupňů vítězů, tedy Ondřej, Tomáš a Jirka, nejlepší závodníci kategorie Masters. Dnes ale v tuto chvíli ještě jedna kategorie, která byla opravdu velmi, velmi dramatická až do závěrečného okruhu. Nakonec i mezi kadety jsme ale poznali zlato, stříbro a bronz. Bronzová medaile na letošní mistrovství České republiky Ivar CS Autor Team a David Schulz. Uvidíme, jaká bude reakce na stříbrnou medaili, protože ta se týká Bike 2000 stříbro a Bruno Stoček. Nesmírně nabitá kategorie kadetů a ještě jednou se připravte, protože představujeme zlatého medailistu letošního mistrovství České republiky Ivar CS Autor Team a Tomáš Ježek. Pánové, předávají na místě. Bronz David Čulc, stříbro Bruno Stošek a zlato Tomáš Ježek. Letošní sezóna 2017, to byla ale sezóna 6 závodů, které jsme dali dohromady a nejlepší účastníky si představíme právě teď, tedy celkové hodnocení českého poháru v kategorii mladší žákyň, kde se na třetím místě umístila Daniela Radová, cykloklub Benešov. Druhé místo, které patří a vybojovala Monika Nárovcová, česká sportovna Specialized MTB Team. A vítězkou hodnocení roku 2017 se stává za Bike Pro Racing Adéla Pernická. V každém závodě Daniela Radová, Monika Nárovcová, Adéla Pernická. Skvělé výkony, které budou platit také pro žáky kategorie 1, tedy pro žáky mladší. Letošní sezóna a celkové třetí místo pro Ondřeje Šilhavého SP Kololou Specialized.
druhé místo vybojoval za Duklu Praha Ondřej Novotný. A vítězem hodnocení letošní sezóny mezi mladšími žáky se stává biker Bike Linux junior týmu Filip Samec. Vracíme se tedy opět od těch kategorií těch nejmladších závodníků a závodnic a půjdeme opět k těm zkušenějším a zkušenějším. Opět se dostáváme mezi dívky, teď už ale mezi starší žákyně. Třetí místo Top Forex Lapil Pro Cycling Team a Kristýna Zemanová. Druhé místo v hodnocení 6 závodů obsadila za Ivar CS Outdoor Team Kateřina Hladíková. A vítězkou letošního hodnocení žákyň starších se stává za Adastra Sokol Veltěž Aneta Novotná. Skvělá kulisa, která vydržela až na celkové hodnocení Strabag českého poháru. Zároveň za našimi zády už vidíme skupinky, které patří juniorským závodníkům. Takže i hned po vyhlášení se vracíme mezi juniory. Zůstaňte společně s námi, protože teď už to bude jen a pouze velká podívaná. Kristýna Zemanová, Kateřina Hladíková, Aneta Novotná. Kategorie žáků starších, tedy 13 a 14 let, opět tři nejúspěšnější po 6 závodech letošního ročníku. Třetí místo, Lykoklub Prachatice, Václav Dostál. Druhé místo obsadil v konečném zúčtování Tomáš Obdržálek, Mapej Merida Kaňkovský. A vítězem kategorie žáků se stává biker Ivar CS Outdoor Teamu Matěj Stránský. Matěj Stránský zároveň 3 vítězství v letošním ročníku českých pohárů, ale viděli jsme i skvělé ukázky jízdy a techniky od Tomáše a také Vaška, tedy dvou závodníků na druhém a třetím místě. Václav Dostál, Tomáš Obdržálek, Matěj Stránský. Pojď mi to, Nikole. Já že tu nejsi, jo. Dostáváme se ke kategorii expertů. Vyhlížím naše předávající a jen pohledem zkontrolovat, jestli i v konečném hodnocení českého poháru mezi experty přivítáme nastupních vítězů 5 závodníků. 5 závodníků budeme hledat nastupních vítězů, tak nakonec 3 v konečném hodnocení Strabag českého poháru, protože teď už jdeme do celkového hodnocení. 3 nejlepší experti na třetím místě Tomáš Flám, TS Bohemia Cross Racing Team. Druhé místo po 6 závodech v letošní sezóně mezi experty Biker Superior MTB týmu Michal Kozel. A suverénním vítězem, jednou druhý, ale 5x na prvním místě, včetně dnešního závodu, to je skvělá bilance bikera KC Kutná Hora, který se jmenuje Jakub Kavalír. Už na začátku sezóny Jakub říkal, že v letošní sezóně se ještě víc zaměřil na trénink, že si ukrojil více času na to, aby mohl trénovat a bylo to opravdu, opravdu vidět. Tomáš Fláma, Michal Kozel, Jakub Kavalír, 3 nejlepší experti roku 2017. Po expertech se dostáváme ke kategorii Masters. Kategorie Masters, třetí místo, letošní rok a Zdeněk Arnold, Haven Team. Díky, díky.
Druhé místo v konečném pořadí, které vybojoval biker Nutrient Specialized Racing Jiří Chyba. A vítězem letošního ročníku, pětkrát první, jednou druhý, bilance 11 Mercedes Mitas a Ondřeje Zeleného. Jo. Luboš Vidlák, magistr Pavel Sázavský a Petr Marek, tři pánové, kteří zůstávají, a to je moc dobře, protože pohárů i cen od partnerů je celá řada. I třem nejlepším kategorie Masters, Zdeněk Arnold, Jiří Chyba, Ondřej Zelený. Kategorie Masters. A vrátíme se opět k mladším závodníkům kategorie kadetů. 6 závodů v letošním roce, 3. místo v konečném součtu, které vybojoval David Čulc, Ivar CS Autor Team. 2. místo, biker cyklotým Kolárna, Jan Zatloukal. A vítězem kategorie kadetů se stává za Ivar CS Autor Team Tomáš Ježek. Trojice, která byla opravdu skvělá v letošních závodech, a pro tuto chvíli poslední vyhlašování. Děkujeme panu magistru Pavlu Sázavskému, Petrovi Markovi, Luboši Vidlákovi, gratulujeme třem nejlepším kadetům, kterými jsou David Čulc, Jan Zatloukal, Tomáš Ježek. A my se společně s vámi v tuto chvíli vracíme do závodu.